Chtěl bys letět na Mars? Určitě. Proč to řešíme? Chtěl bys tam letět s partou chlapů nebo s partou ženských? Mám pocit, že to je nějaká záludná otázka. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je, nevím, ta reklama vedle nás, tady někde, nebo tady, nebo vy máte adblock. No, protože dneska řešíme. Si můžete dovolit. Dneska... Ty používáš adblock, ty hovado. Ano. A dneska řešíme Mars. Opět. Ale řešíme ho, můžeme řešit ze tří různých úhlů z hlediska novinek, ale mě nejvíc zaujala údajná tajná studie, která byla částečně zveřejněna a je teď strašlivě diskutovaná na chudák panda, neviditelná, na sociálních sítích a některých zahraničních médiích. A je to proto, že NASA dělala studii evidentně v rámci toho, když testovali astronauty na Zemi v uzavřeném prostředí, jak jsou spolu schopni interagovat a tak dále. Myslí? A v té studii, kterou dělala, mimo jiné navrhovala možnost, že by skupina astronautů, která by cestovala na Mars, že by byla složená pouze z žen. A bylo to, důvody byly u toho uvedené takové, aby eliminovali riziko toho, že budou se sexuálně přitahovat a, jak to říct, odvádět myšlenky od svých úkolů, jo, kdyby to byly kombinované páry. A druhá myšlenka byla ta, že údajně, prej podle nějakého testu, co udělali předtím právě na těch lidech na Zemi, takže ženy spolupracovaly lépe. Jo. A samozřejmě tady ty dvě věci, které byly vytažené z té studie, rozmíchaly oheň na sociálních médiích přesně ve smyslu to jako říkáte, že ženský nemyslejí na sex a jenom chlapi na ně myslejí a to jako říkáte, že když tam budou spolu, takže nebudou mít nějaký myšlenky a to jako ženský spolupracují spolu líp než chlapi a oběma směrama jo, se to rozjíždělo. A to chlapi mají takovou přitažlivou k sobě. Hezká, hezká věc byla ta. Že ve finále stejně to bylo jenom o tom, že aspoň to tak vyplývá, že NASA to měla jako jeden z plánů, jo? Že vyloženě to byla zvažovaná možnost, jedna z možností, takže to nebylo jako prostě na Mars poletí ženský, protože chlapi jsou prasata, jo? Takhle to oni neřekli, zase to je jedna z těch studií, která je vytažených z kontextu, ale je to zajímavá myšlenka, jakoby ta... Jestli na tom opravdu bude záležet a jestli záleží, no podle mě teda záleží vyloženě na tréninku těch lidí psychologických, že prostě, jak to říct, já nechci říkat příroda je příroda, to je debilně znějící kliše, ale že jako určitě tam bude nějaký, dejme tomu, že se tam třeba tomu astronautovi bude líbit ta astronautka a bude tam přece jenom rok, jo, ale to zároveň neznamená, že ten člověk automaticky bude se chovat jako debil, jestli že myslím, jako, a to je jako, že... Příroda není příroda, pokud jde o astronauty. Jo. Jo, jakože tady jde o to, že ty vybíráš jako ideálně, ty fakt jako nejlepší lidi, který fakt, jako ta kariéra je to hlavní, jo. Mm-hmm. Ty by si podle mě jako neskomplikovali tyhle věci, prostě to není jako kariéra, říkáme se prostě to legacy, co oni chtějí zakonat, nějaký ten odkaz, teda vykonat, jakože nechat za sebou a tak. A to taky není pravda, já jsem teďka přemýšlel, že astronauti jaký byly jako, že máš nějakou, že to nebylo jako maximálně stabilní lidi v nějakých případech, jo, chci říct, jako, že není to o tom, že by někdo neměl drogový problémy, že by potom jako, co v pozdější fázi, ano. To se určitě stalo, to je vygooglitelný, ale že to beru z takového toho hlediska jako Apollo 13, jo, stylem, že když se koukneš na ten film, jo, tak a potom si poslechneš ty záznamy, jo, tak najednou zjistíš, že v tom filmu, kdyby tam byli v tom filmu se chovali tak, jak se chovali v těch záznamech, tak ten film je strašná nuda. Protože oni byli celou dobu jako robotický v tom. Prostě jednali přesně tak, jak měli, dělali všechno prostě maximálním způsobem a vyjadřovali se jako tak těžce bez emocí, jo, do té víry, protože prostě mysleli tím jiným způsobem, protože to je o tom, jako, o tom přežití a tady si myslím, že ta mise by byla taky priorita. Tady je samozřejmě otázka, protože lety na měsíc přece jenom jsou v řádu dnů, že jo? Otázka je, co by to udělalo s nimi v řádu roku až dvou, že jo, dejme tomu. Tak ale víme, jak to je na Mezinárodní vesmírní stanici, že tam jsou ženský chlapy. Tam drží rekord teďkon žena, je to tak? Nejdelším pobytu, teďkon se vrátila, asi dva týdny zpátky se vrátila ta posádka vystřídala, já mám pocit, že ta žena drží rekord jako v nejdelším pobytu na ISS, ale to bych rychle se musel vygooglit. Jasně, ale co tím spíš chci říct, jako že evidentně fungují tyhle ty kombinované bez nějakých problémů. Jasně. Přece jenom. A další věc, jo, teďka mě napadá, jako absolutně si nemyslím, že by někdo se znalostí astronauta
by riskoval cokoliv mít ve vesmíru. Mm-hmm. Jo, jakože jakýkoliv, ne. Prostě s tím, co víš, jo, a jak se věci můžou podělat, tak ne, to si neriskneš prostě. To je přesně ono, jakože vztahovat naše normální, jak to říct, no prostě normální, řekněme, naše pozemský problémy. Naše pozemský problémy jako interakce každodenního života je úplně něco jiného, než absolutně psychologicky trénovaných lidí, kteří jsou těžký profíci, jako kteří naprosto přesně vědí, do čeho jdou a jaký jsou rizika toho, když začnou dělat blbosti. Proto mě strašně bolelo sledování Covenantu, posledního Aliena, protože tam přesně ty, kteří měli být astronauti vycvičený a měli prostě vést celou koloniální loď, takže se zodpovědnost jako kráva se chovali jako totální kreténi, pardon. Chovali se jako naprosto nezodpovědně a naprosto tak, že jakýkoliv emoce okamžitě ovládla jejich chování a to je přesný opak toho, co astronauti že dělají. No, jako tady asi jako to největší riziko může být nějaký takový, jakože chlap se bude snažit chovat nějakým, jak bych to řekl, heroickým. Jo, třeba, způsobem. že by mohli dělat dementní rozhodnutí jako u tohohle. Jo, jakože prostě, že by se chtěl zachránit ženu za jakoukoliv cenu, protože je to třeba, žena. Třeba, nebo i jakože by mohli, já nevím, ulevovat v nějakých táskách, takže snižovat efektivitu té práce. Jasně. Jakože, že by chlapi mohli udělat tohle a tudíž ty ženský, že jo, protože řekněme si upřímně právě kvůli tomu, že je tak těžký asi se dostat do toho, až když vezmeš, kolik ženských studuje tyhle ty obory a tak, tak o to výjimečnější ty ženský taky budou, jo. Takže je pravděpodobný, že tyhle ty, jako tahle ta sada nadpozemských ženských prakticky, jo, teda v tomhle případě i, jako ve skutečnosti, jo, tak by mohli opravdu spolupracovat líp, víš co, než chlapy. Jo, protože tam máš jako, že museli, ty chlapy nemuseli vlastně čelit jako možná k tomu takovým věcem. Jo, jakože samozřejmě to ne, jakože všichni chlapy, kteří se dostali tak daleko jako do toho, tak to jako musí být zase opravdu jako, že nadpozemský. Teda. To se dá zase přesně říct, jo, že oni mají naopak ještě větší konkurenci, takže teoreticky tam je ještě elitnější výběr mezi nima. Větší konkurenci a právě proto se můžou vidět jako, jo, víš co, že jasně, tam, můžou, jasně, tam může jasně nastat nějaký tyhle ty problémy a tohle to mohla právě referovat ta studie, jo, že si všimli tohleto chování. To jsou samozřejmě ty unikátní zkušenosti, to neznamená, že, jo, že ženský jsou lepší nebo že chlapy jsou lepší. Mm-hmm. Jenom znamená, že ty unikátní zkušenosti, které byly dané během toho, jakým způsobem tam musel projít chlap, který to musel vybojovávat nějakým způsobem, versus ženská, která to musela vybojovávat tím jiným způsobem, tak by se mohlo ukázat efektivnější ty zkušenosti, která ona nabrala v tom jiném způsobu. Jasně. Jo? To je vlastně to, jo. Takže kdyby chlap přešel tím samým procesem, tak by jako vyšel s těma samými a dobrýma zkušenostmi. Který by tam byly preferovaný. Jo? Zase to neříká teda jako, že jedno je lepší, jedno je horší, jenom že náhodou by to mohlo takhle vyplynout. Jako. No, tady tu věc máme poměrně aktuální se spojením, že v pátek, předtím než jsme tady to natáčeli, tak udělal Elon Musk a SpaceX velký oznámení připravovaný, který vlastně ve finále nebylo tak extrémně velký, jak bychom čekali, bylo to spíš taková nadstavba na věc, kterou už jsme znali. A sice ten meziplanetární systém těžké rakety a návrat, dalo by se říct, návratného modulu, řekněme, který kromě toho, že by měl být použitý na cesty na Mars, se ukázalo, že SpaceX by ho chtěl využít na cestování po planetě v řádu desítek minut kamkoliv. Si právě pamatuju, že ten tweet, který říkal, že some new jako vylepšení stávajících věcí, říkali. Nějaký nový aplikaci stávajících technologií, ano, to bylo. Ano, přesně a tak. Tak to přesně vlastně ukázali, no, což pokud neznáte, já jsem právě, že když jsem viděl to video, který oni tam pouštěli, já nevím, jestli se to potom vyhledával, jo? Zkoušel si to vyhledat. Jako jestli to bylo ještě, jestli to bylo to starý video, co jsi říkal. Ne. Já totiž přísahám, že jsi to video, co dávali v pátek, viděl tak před půl rokem minimálně. Já vám to pustím tady pod náma a sám si to sobě připomínám na stříhání, že to jsem mám dát. Jo. Ale Takže já jsem tím byl jako zmatený, že co to je za novou věc, že tož měl být ten modul, že to vlastně bude se až 100 pasažérů, zároveň to bude mít teda jakože možnost toho držení nákladu nějakýho, a potom vlastně, když se to odstartuje, když se to dostane na orbitu, tak se tam pak přihodí další ten že vrátí se ta raketa zpátky a vynese tam palivo, který to dotankuje a vyrazí to dál, ITS, tohleto, Interplanetary Transport System. Asi tenhle ten systém už byl teda k vidění, ale ta aplikace toho použít to jako cestování ohledně po planetě je určitě nechtěl jsem říct zajímavá, protože to je blbý slovo, protože všechno takovýhle je zajímavý, od toho máme zvedátory, protože se bavíme jenom o zajímavých věcech. Samozřejmě. Ale
já si v tuhle chvíli nedokážu moc představit to praktické použití. Mm-hmm. Jo, my jsme se bavili o tomhle, ohledně nějakého nasazování drone strikeu nebo něče takového, když jsme měli toho, když jsme měli ten raketoplán, ten Boeingovej, ne? Jo, ten testovací raketoplán, který testovala NASA. Jasně. A nikdo neviděl proč přesně. A pak to dostala DARPA, že jo? Pak to testovala DARPA. Jo. A právě se nevědělo, co se s tím dělá, že jo? Tak tam si dokážu představit, že to je přesně ono, jo? Že prostě potřebujete někam zasáhnout, kdykoliv prostě v jednu chvíli na zemi, tak jakože se to vyplatí z takového toho hlediska, že to potřebujete. Mm-hmm. Ale jaký civilní, jako možná nějaký fakt jako hodně speciální relief situace, že dojde k nějaký katastrofě a potřebuješ tam dostat odborníky teď hned. Jasně, prostě. To znamená nějaký, ať už kombinace záchranář, policajt, nějaký elitní skupina jako hasič. Chtěl jsem říct hasič, tak úplně. No to je právě, že já si dokážu perfektně představit tu armádní aplikaci. Jo. To je to hlavně, co si dokážu představit armádní aplikaci. Si dokážu představit civilní aplikaci. Jo. Takže ta civilní aplikace to je nejbližší. Otázka, v případě, že máš třeba máš nepřístupný terén a spadne tam letadlo někde v horách, nebo tam je otázka, přistane to v horách, že? Víš, jako, nebo kdekoliv v džungli, že? Takhle prostě spadne to, než by tam letěly vrtulníky, letadlo neměl by kde přistát. Já si myslím, že jako vybavit to něčím, co by to bylo, co by fungovalo podobně jako... Skycrane nějaký třeba. Tak jako jsem no jako myslel jsem na něco vlastně ve stylu, že by si udělal high altitude drop. Jo. No. Jo, jasně. Že vlastně o co by šlo, že by prostě měli tlakový obleky a... Aha, jo, takhle ještě. Takhle. To je zní dost jako, cool, že, jako. Ne, to by mohla být metoda, to jako. Dost cool. Já jsem myslel to, jak vlastně ten skákem jako použili... A teď, když kuriozity, víš, jako víš, že by to něco vystřelilo, co by třeba 20 metrů, 50 metrů nad zemí zůstalo havrovat, spustilo by to na lanech nějaký modul s lidma a s nějakou základní technikou, aby to třeba odletělo, víš co, jakože... A pak by to třeba řešilo potom teprve přistáním, že kdyby to byl nepřístupný terén, tak by to naletělo na nějakou lokaci, oni by řekli, OK, tady nás pust, prostě nemáš kde přistát, s kašlem na to, a nějaký pilot by pak mohl ten dron třeba odpilotovat pryč. To je jenom nápad. Jasně. Jo? tady jde o to, že ten můj jako high altitude drop by vyžadoval až moc zkušeností, jakože na to, aby si mohl udělat takovýhle expertní seskok. Kdyby jsem měl partu Bruce'u Baumaugeru, nebo jak se jmenoval ten šílenec, co skočil z těch 36 km. No takže jako to by si potřeboval prostě fakt jako lidi vycvičený na to, plus ještě na tu expertízu, kterou by to vyžadovalo. No jasně. Jo, což samo o sobě by bylo docela komplikovaný. To už mi přijde jako jednodušší to řešení, podobně jako v ODST Halo, ty jako pody. Že by byly řízený, ale to by totiž fungovalo docela dobře, ne? Ale tak jako, že ty by si vlastně mohl dělat přesně tohle. Mm-hmm. Že by si se nemusel zbavit tý celý, ty věci, to by mohlo přistát mnohem dál, ale ty by si jenom vystřelil nějaký prostě pody, který by tam vlastně raketově potom jenom dopřistály. Protože díky vlastně té technologii, jo, že v tu dobu, kdy vycházelo ODST, jo, což je rok 2008, 2009, něco takového, tak v tu dobu, 2009 to muselo být, možná 2006, tak vlastně nebyly, že jo, rakety s kolmy jako přistání, že to bylo totálně sci-fi. Teďka už to je prostě prakticky možný, úplně není nějaký problém. Mě hrozně baví technologie, která právě, která je absolutně sci-fi, i v těch hrách, přesně tady mě to připomnělo Space Marines v War, byl to Warhammer, ve stylu takový přistávání přesně těch modulů, kdy oni vlastně byli deploynutý takovým způsobem, že něco krachlo do země. Asi to bylo ještě 40k. To je jak StarCraft, tak Warhammer. Aha, tak prostě přesně ten styl a pak si říkáš, no to je vlastně, to je ono. Že? jako, teďkon jsme na to skoro technologicky připravený, takže je to jedna z možností, no asi, jak využíval podobnou technologii, no. Tak předpokládám, že tady tu to BFR, Big Fucking Rocket, aby to by asi... Co má znamenat normálně? Prostě, ale já nevím, já mám pocit, že se tomu tak říkalo, já nevím, jestli to má konkrétní překlad, to BFR. Má? To je docela dobrý point, tyjo. Já vůbec nevím, já tady vidím jenom BFR a kromě Big Fucking Rocket nevidím žádnou zkratku. Možná se tomu tak začalo říkat kvůli tomu, že to je prostě ten heavy jako styl, tak jakože oni sami si tomu to pojmenovali, to je dobrý point, to už nevím. No každopádně ta asi nebude přistávat, ta by měla přistávat asi normálně nějakým jakoby způsobem, předpokládám, vertikálně, no tak. A já si myslím, že to ale nějaký lidi najde, že by to mohlo být komerčně docela úspěšný, že furt ty lidi, kteří teď lítají tryskáčema, tak jako si řeknou, ha, cool, tak jako jenom, víš co, jakoby pro takový ty epi, jedu někam, abych se tam ukázal, tak se ukážu tím, že poletím
tady těma tou nemohlo by to udělat takový. Ne, tak jako hlavní problém, to by si fakt potřeboval jako, že to je vyloženě New York, Londýn věc, jako. Nebo ne, New York, Beijing. Jo, prostě na druhý straně světa. No. Jo, jakože tak se ti to vyplatí. Tam nevíc, všechno jo. Bylo do hodiny, jestli se nemýlím, co jsem viděl ty čísla, tam bylo 20 až 40 minut většina těch, což je fajnový, to je super. No, to je náš vesmírný zpravodaj pro tento týden, řekl bych, nebo minimálně pro tento den, uvidíme, třeba přijde ještě zajímavý téma další vesmírný. Takže proč to řešíme? Řešíme to, protože i přesto, že Hyperloop jsme furt říkali, že má problém a tak máme rádi Muska, máme rádi SpaceX a máme rádi jejich inovativní věci, a i když to nevypadá úplně stoprocentně, že se nejsme schopni jako představit, jestli by to mohlo pravidelně fungovat, tak furt to je skvělej krok dopředu neustále. A těšíme se i na Mars a těšíme se na posádky, které budou spolu slušně řečeno celý let souložit a odskážu ho ke zhoubě. Uvidíme. A uvidíme, jestli to budou posádky chlap, ženská, dětská, nebo chlap, ženská. Těžko říct, no. Ale samozřejmě určitě to má nějakých spoustu chyb, o kterých se můžeme pobavit, a nebude to fungovat ještě dalších 20 let minimálně. Takže dobře, děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.